Vítejte u 42. epizody Nahrávek ovčí babičky, vašeho 14denního podcastu, kde zhodnotíme kompletní seriál v čase jedné televizní epizody, včetně reklam. Dnes se podíváme na důvody, proč se dívat nebo nedívat na seriál jménem Daredevil, který běžel na Netflixu. Ano, používám bohužel minulý čas. Nejsem tu na to sám, se mnou je tu jako vždy Maruška. Dobrý večer, ráno nebo jakákoliv část dne, během které tento podcast posloucháte. Jaké jídlo bys nám dnes doporučila, Maruško? Dneska mám pastilky proti kašli, protože jsem nemocná. Takže dneska vám nedoporučím nic. Já vím, je to úplně rána do konceptu našeho podcastu. Je to zlomilo třetinu našeho podcastu. A právě proto je tu Kozís, aby to uvedl na pravou míru. Ahoj, ahoj. Nesu sebou pravou míru. Co je podle tebe pravá míra? Kde už člověk má přestat? Když už ti to začíná kazit zdraví. Oh. Akorát to mě ještě ta nikdy nezastavilo. Já tož neznám žádného míru, vlastně znám jich pár, ale nekamarádím s nima kvůli tomu, že jsou to mírové. A všichni jsou leví. To je přístup, za který se mohu postavit. Ani jeden není pravý, rozumíš? Já to chápu, Maruško. Okay. Tak, do našeho podcastu můžete přispět i vy, naši diváci. Protože stačí, když nám... Náš Patreon najdete na odkazu. Nahrávky ovčí babičky. A už tam skoro směřuje, máme totiž desítky stažení. Wow. Stačí nám napsat do komentářů, e-mailu, nebo i komentářů na jiné stránce, co chcete, abychom probrali za seriál, pokud jsme ho ještě neprobrali, a my ho zařadíme do našeho osudí, vytáhneme a zrecenzujeme. Takže to chceš. Prosím, udělejte to někdo. Anytime. Seriál Daredevil, or Marvel's Daredevil, jak zní oficiální název. Ano. Jak jsme se k tomuto seriálu dostali? Je to teda superhrdinský seriál, který běžel na Netflixu. Měl 3 řady a jeden crossover seriál The Defenders, ke kterému se ale dotýkat nebudeme úplně. Já teda asi můžu začít. Mě strašně fascinuje ten superhrdina jako takovej, tak jsem to zčekoval, udělali hezký trailer a pak jsem se na to koukal. No. Nepotřeboval jsem ničí popud tentokrát k tomu. Kež bych to mohla říct i já. A já si to úplně nepamatuju, ale předpokládám, že tenhle seriál mi pustil Pavel. Bylo to poprvé v historii našeho sourozeneckého vztahu, co mi Pavel kdy pustil seriál. Kéž bych to mohla říct, ne? It's what I would say. Ano, ne, je to jeden z mnoha seriálů, které mi Pavel pustil a pak jsme se na něj spolu dívali a myslím, že jsme se dívali na první řadu. A na ty další řady jsem se pak nedívala. Ale k tomu se určitě dostaneme. Mě to totiž moc nechytlo, já to nechci moc spoilerovat, takže si to nechám do hodnocení. Je rozumné. Tady je dobré zmínit, že napřed samozřejmě proběhne nespoilerová část, potom náš verdikt a poté proběhne i spoilerová část, kde se pustíme do toho seriálu úplně natvrdo, jak to asi jen jde. Kozís, co ty? No, já si teda už přesně nevzpomínám, kým jsem byl pobuzen, abych se na to díval, ale mám taky takový dojem, že jsi to byl ty, Pavle. Jakože ještě kdysi dávno jsem viděl ten film s Benem Affleckem, který se mi v té době líbil, že mi bylo asi 14, takže jsem se díval na kde jakou blbost. No a teďkom zpětně je to opravdu strašný film. Ale vlastně ten seriál jsem si docela užil až na 2. sérii, ale 1. a 3. byly podle mě jako na hrozně vysoký úrovni. No. Ale myslím, že jsi to byl ty, kdo mi to doporučoval. Tak mám kombo vítězství a 100 bodů. Tak, Maruško. Nějaká základní fakta o seriálu Daredevil. Je to americký seriál, který běžel na Netflixu, produkoval ho taky Netflix. Jeho tvůrce se jmenuje Drew Goddard. A ten seriál je samozřejmě založený jako mnoho superhrdinských filmů a seriálů, které v dnešní době jsou úplně všude. Na komiksech od společnosti Marvel. Dobře. A odehrává se ve vesmíru Marvelu, v tom starém známém MCU, Marvel Cinematic Universe. Jeho časová linie vlastně padá někam mezi ty filmy, které známe. Takže myslím, že tuším za první Avengers po bitvě v New Yorku
a občas se tam o tom mluví, takže vlastně všechny ty Avengerovské filmy se vlastně dějí v tom stejném vesmíru, takže občas třeba v Daredevilovi, no tak jo. No dobře. A občas uslyšíte něco třeba o Avengerech nebo o jiných věcech z tohoto vesmíru. Začal se vysílat v roce 2015 a skončil v roce 2018. Ještě bych něco řekla tomu, jak se to lidem líbilo obecně na internetu, takže já tady většinou zařazuju ocenění. Daredevil bohužel moc ocenění nevyhrál. Jak jsem na to koukala, tak vyhráli pár nějakých Saturn Awards a nejvtipnější cena, kterou tady jsem našla, byla cena, která se jmenuje Got Your Six a je to cena za to, že tam dobře a vyrovnaně reprezentovali válečné veterány. Tak to vyhráli v roce 2016. Ale teda ne, že... Za Punishera? Já si nedokážu vybavit, že by tam něco takového bylo jinak. Nevím. To je vyrovnaná reprezentace. Každopádně je to tak. Za epizodu Semper Fidelis, to nevím, která je. A jinak teda nevyhráli žádný Emmy. Byli párkrát nominovaný na Emmy. Úplně se jim to nepodařilo. Ale kritikům se to líbilo z velké části. Nejvíce jim samozřejmě líbila první série, která má například 99% na Rotten Tomatoes a na Metakritiku má teda jenom 75. A já teda beru Metacritic většinou trošku víc vážně než Rotten Tomatoes. Druhá série pak klesla na 81 a 68 a třetí série to se zvedla, takže na Rotten Tomatoes zase máme 97 a na Metacriticu 71. Takže se to pohybuje velmi vysoko. Ty recenze byly zpravidla pozitivní, hlavně pro tu první sérii, pak to šlo dolů a ta třetí byla zase pozitivnější, ale ne tak pozitivně jako tak první. To bych k tomu asi řekla na úvod já. Adhera. Jak vypadá typická epizoda? Tak tohle je rozhodně serializovaný seriál. Občas je tam epizoda, která jako je skoro zavřená sama do sebe, ale to je spíš výjimka. To je něco, co dělá jako v rámci té umělečnosti toho seriálu. To jako docela snaží tam mít nějaký jako přesahy, nějaký zajímavý záběry, ale o tom by nám určitě řekl Kozíc víc. Každopádně všechno navazuje, plyne na sebe, je to vlastně seriál nadizajnovaný na to, aby člověk nabinžoval, jak se říká v českém slangu, a pustil si všechno za sebou. Dá se vlastně říct, že ta akce je pomalejší, déle trvá, než se rozvine, má teda ten seriál čas se věnovat těm postavám a některým zápletkám do detailu, tím pádem je ale nutný ani nic nevynechat. A každá ta řada asi nemá tolik dění, co by měl normální seriál vysílaný jednou za týden, což je zároveň požehnání a zároveň trošku i kletba, nebo teda prokletí, protože obzvlášť asi v té třetí řadě už občas to trošku zavání fillerem, což je škoda. To většinou bývá. Especially v těch místech, kde jako pro artsy stav dělají super dlouhý bojovací záběry, který jsou jako sranda, ale jakmile to překročí 10 minut, tak možná už jako to není potřeba úplně. No a co se týče akce, tak je to narvaný. Určitě je tam minimálně jeden souboj za každou epizodu a spíš víc. Ale spíš se ty souboje odehrávají na street level, není to jako, že si tam poletuje Iron Man a bojuje s mimozemšťanama, je to prostě jeden muž proti spoustě mafiánů, gangstrů, ninjů, punisherů. A proti tmě. V bílém obleku. A proti tmě samozřejmě. A proti jeho vlastním démonům. Wow. A když jsme u démonů, Kozís. Jak bys tenhle seriál prodal potenciálnímu divákovi? Ten seriál podle mě není úplně pro každýho, protože začal bych tak, že ještě pár slov k tvůrcům toho seriálu, že Maruška zmiňovala Drew Goddarda, což je jeden z mých oblíbených, relativně mladších tvůrců, protože udělal jeden z nejoblíbenějších hororů Chata v lese, Cabin Cottage, nebo tak nějak. Cabin in the Woods. Cabin in the Woods. To se mi strašně líbilo a ještě se mi od něho líbilo i Zlé časy v nějakém tom hotelu Kalifornie. Zlý časy v El Royale. OK, no, to si najdu. A je to vlastně jako už docela renomovaný vlastně scénárista především a je to právě expert na thrillery a horory, což se vlastně i trošku vtisklo právě jakoby do Daredevila a další z tvůrců, který stojí za zmínku, je Stephen S. DeKnight, který se podílel na většině scénářích
k tomu seriálu, a to je vlastně hlavní tvůrce, který zrodil Spartaka, což pokud si vzpomínáte, byl takový hodně krvavý seriál a především nadbušený testosteronem a především pro buď muže, aby se dívali na akci, a pro ženy, aby se dívali na krásná, nabušená, naolejovaná těla. Což trošinku je teda i v tomto seriálu, tedy hlavní hrdina Matt Murdock, který ho hraje Charlie Cox, kterýho se já třeba přímě pamatuju jenom z Hvězdního prachu. Jinak absolutně jako lítal. Počkej, on byl v Downtonu? Jo, v první epizodě jenom. Charlie Cox. A jo, on je pěkný. No. Dobrý, nic, pokračujte. Ale především tady ten seriál je pro milovníky žánru akčního, thrilleru a tedy i komiksáren, což jako nechci to znít jako genderově to zaujatý člověk, ale spíš jsou to teda chlapci ve věku od 15 do 30. To možná bývávalo, dneska už možná ani ne. No, dneska možná už je i starší, no, protože jako mezi geeky se, že jako to za ně platí i fanoušci Star Wars, takže už to jsem sádkový děti. No, ale tady ten seriál bych doporučil, nebo na větvi z něho bude určitě každý, kdo má rád komplikovaný akční scény, jak si zmiňoval, na dlouhý záběr, což je vlastně strašně náročný pro kameramana a zvláště kaskadéry. A pokud by to někoho zajímalo z našich posluchačů, tak se podívejte na YouTube kanál Corridor Crew. Oni si furt stěžují, že mají málo odběratelů, ale mají ta 3,3 milionů. No a oni teď dělají nedávno, začali dělat série, to je to jakoby kanál pro VFX artisty, takže vlastně, že dělají to CGI a různý efekty a diskutujou o tom, jak různý efekty byly dělaný a baví se i s profesionálníma kaskadérama a právě s jedním týpkem, co dubloval právě Daredevila. A on jim povídá vlastně, jak se ta scéna točila, jakoby ta dlouhá, kde on zmátí prostě 15 týpků na jedné chodbě a je to vlastně dost dobrý kanál, takže kdyby někdo měl zájem, tak se na to určitě podívejte. Můžete se dozvědět něco nového o tom, jak se dělají filmy a jaký nové technologie se začínají používat. Nice. Tak, no, takže jako především prostě pro lidi, co si užijou díla jako filmy nebo seriály, které jsou technicky náročnější. Vlastně, kdo ocení to, že si s tím dali tu práci, aby si udělali tu složitější cestu, tak tohle je seriál určitě pro ně, který to ocení. Dobrá, tak my už jsme teda načli postavy, ale možná je dobrý popsat si situaci někde na začátku. Takže vlastně věnujeme se titulnímu Daredevilovi, což je Matt Murdock, právník za dne a vigilantý v noci. Důležitý je říct, že je slepý, takže nevidí. Cože? To jsem si nevšimla v tom seriálu. Je to šokující. Jak je tedy potom schopný bojovat s nepřáteli? Je to proto, že jeho superschopností jsou nabustěný smysly, takže on je schopný vlastně být nějaký způsob jako echolokace a identifikovat lidi podle sluchu. Dokáže zjistit, když lžou, dokáže se dobře vyhýbat věcem atd. A vlastně on zrovna založil svoji právnickou kancelář se svým nejlepším přítelem Foggym a najednou zjišťuje, že je nějaký nový kriminálník v New Yorku a teďka se nám rozvíjí ten boj mezi ním a tím kriminálníkem. O němž nikdo nechce říkat jeho jméno. Což je Voldemort samozřejmě. Vyslovil jeho jméno. Ano. Kdo chce teda říct něco o Mattovi? Já si o Mattovi pamatuju, že když byl malej, tak dostal nějakou kyselinu do očí, ne? Jo, to je jeho trigger event, teda počkat, ta chvíle, kdy dostal svoje schopnosti. To on jako dostal trošinku pozdějc, ne? Jako nejdřív byl prostě jako jenom slepej a v depresi a potom jako postupně se mu projevovaly ty schopnosti a vlastně byl potom trénován nějakým tím starým Shaolin Masterem, nebo já nevím jakým Masterem, ale měl tyč. Stick. Ano. Matt je strašně zajímavá postava, on je v takovém vnitřním konfliktu, který je i dobře jako popsaný mezi jeho právnickým a superhrdinským povoláním, že jo. On se snaží dělat dobro, snaží se dokonce, aby to bylo v rámci nějakého katolicismu, což je jeho církev, čili jedna z prvních scén je vlastně to, jak se baví s knězem o nějaké moralitě těch jeho počinů. A tam se ten seriál i rád vrací, také opravdu záleží na tom. Co?
To je takový jeden velký konflikt toho seriálu, mně přijde, a konflikt Mattovy postavy, že zápasí jakoby zákonem versus svým náboženstvím. Klidně pokračuj. Taky vlastně zápasí mezi tím jeho tréninkem a co by jako měl dělat a tím, co on chce dělat. Ano, a zároveň taky zápasí s tím, co je zákonný a co je podle něj morální, že? Ano. Vlastně i jakoby do jakýho bodu má zajít, jestli jako má vraždit ty nepřátele, aby je zastavil natvrdo, nebo prostě ne, kde je ta hranice, všechno je to mezi sebou v konfliktu, je to hezky ilustrovaný. Navíc Matt je takový ten charakter, který se prostě hrne do nebezpečí a on to musí všechno zachránit, čili většinou času tráví zakrvácený, zmlácený. Ty boje, ve kterých se účastní, jsou vždycky pro něj velice jako obtížně vyhraný, takže není to, že by prostě jako v pohodě si tam dal pár pěsťovek a odešel. To určitě ne. To ne, no. A vlastně i ten balans mezi tím jeho právnickým životem a superhrdinským, že je to něco, co vlastně člověk nedokáže udržet. Což trošku řešil i Batman v Dark Knightovi. Ale tady je to možná jako víc do detailů zatím. Batman měl s tím právnickým životem opravdu problém, no. Vlastně jeho business životem, you know what I mean. Batman has no limits. Pak tam je Foggy. Tak Foggy je nejlepší kamarád, ještě asi podle mě i od dětství, kamarád Matta Murdocka. S celým jménem je Foggy Nelson a vtipný je, že ho hraje Eldon Henson. To tak jako hezky rýmuje. Je to trošinku obtloustlý mladý muž, takže vlastně jakože není úplně tak přitažlivý pro slečny, čímž trošinku jako trpí, ale zároveň vlastně je to věrný přítel a věří v to, že díky jejich právnické firmě, že můžou opravdu konat dobro a že vlastně bojovat se zločinci lze jedině právní cestou. Takže vlastně jakoby tak nějak působí, jak si říkal, že ten Matt je jakoby takový rozeklanej nebo jako rozháranej, tak vlastně ten Nelson představuje tu část spravedlivosti, která se řeší během toho bílýho dne. A vlastně a během těch pár serií vlastně jako on se jako samozřejmě dozvídá trochu víc o svém příteli a furt působí jako taková, řekněme, kotva, která vlastně jako pomáhá tomu Daredevilovi, aby zůstával furt Mattem Murdockem a nebyl jenom Daredevilem. Vlastně, aby nespadl, aby na té misce vah vlastně nepřepadl k tomu zlu, proti kterému vlastně bojuje. To asi myslím, že stačí. On je taková hezká protiváha k tomu Mattovi, protože když jsou jako kamarádi a prostě jako nakonec se shodnou, tak zvlášť na začátku té první řady, což jsem se pouštěl, tak on prakticky jako ve všech rozhodnutích je vždycky proti Mattovi a nějak musí jakoby zvážit tu praktičnost proti Mattovu idealičnosti, protože mu by nejradši pomáhal, že jo, všem, zastavil to zlo. Foggy je ten, kdo musí myslet na jejich výdaje a tak, aby se prostě udrželi naživu. Takže oba se na to vždycky koukají z jiné perspektivy. A pak vlastně Foggy je ten, kdo trpí tím, že Matt se prostě vyžívá v tom superhrdinování, nemá čas na to právničení, takže on to musí držet pohromadě. Prostě rádi je dávají do konfliktu a tím je to strašně zajímavý. Ale zase jsou to prostě kamarádi. To nikdy jakoby nepřijde. To je krásný. To je super. Každý potřebuje kamaráda. Zvládneš něco o Karen Page? Ne, povídejte o nich vy. Dobře, tak já mám Karen a na kozíze teda zbyde Fisk, což možná bude rád. Takže Karen vlastně doplňuje to hlavní trio, tím, že ona začíná jako oběť machinací těch zločinců, je obviněná z vraždy svého nadřízeného, kde napřed ukradla nějaký data, které prostě jsou kompromitující pro ten konglomerát, co se tam nějak vyvíjí, a proto jsou jí teda na stopě a snaží se jít záporáci zabít. A ona samozřejmě přijde za Mattem a Foggym, který pomůžou a nakonec se stane, nebo přímo v první epizodě se stane jejich asistentkou. A vyvíjí se vlastně tam, že ona je ta, která si může vybrat, jestli jakoby zase konflikt, který je v první snad epizodě, že jí nabízejí spoustu peněz, když na to všechno zapomene a odejde. Ona samozřejmě se vybere to dobro tím, že bude bojovat proti těm záporákům, čili má tuhle tu volbu před sebou a vlastně se snaží přijít napít tomu, co se tam děje, a zase jenom z té právnické stránky. Zatímco Matt se snaží to vyřešit daredevilovsky. To je asi všechno, co mě napadá tam. Ozís? Wilson Fisk? We don't say his name. Je to vlastně hlavní záporák v první a trošinku spoiler, ale i ve třetí sérii.
Hraje ho Vincent D'Onofrio? D'Onofrio. No. To vím i já. I D'Onofrio. I just don't know. No. To je fantastický. Jo, vlastně on jako trošku zase taky vypadl vlastně z castingových agentur a vlastně díky té role si zase docela vrátil a začal se objevovat ve filmech. Že je to vlastně taky na to, že má docela mohutnou postavu ten herec, tak je to muž mnoha tváří a mnoha hlasů. Má velice tvárný hlasový projev. Mr. Murdoch. Ano. On vypadá úplně jinak, když nemá ty vlasy. A když ty má ty vlasy, když si ho najdete, tak je to prostě úplně jiný člověk. To by člověk neřekl, že je to stejný týpek. Ten Fisk vlastně, tomu se přezdívá Kingpin, jakoby i z komiksu, myslím. A je to vlastně král podsvětí v těch Hell's Kitchen, v té čtvrti New Yorku, kde vlastně žijou hlavní hrdinové. A no vlastně je to takové jako milý pán, který mu nedělá problém potrestat člověka, co ho vyruší, že mu rozmašíruje hlavu ve dveřích svého automobilu, ale zároveň je to velice citlivá duše a jeho Achillovou patou je láska. Poněvadž vlastně nikdy nezažil skutečnou lásku a až teprve během toho seriálu ji zažívá a vlastně jenom skrz ženu, kterou miluje, se k němu vlastně dá dostat a to je jeho Achillova pata. Tak. No a víc o něm bych asi ani neříkal. Jako, je to mohutnej holohlavej týpek, co má strašnou sílu a je šíleně chytrý, jinak by nemohl vládnout vlastně takový velký organizaci zločinný. A když ho naštveš, tak to jako umí rozjet docela, což je taky super. Ano. On je strašně jako potlačovaně naštvaný, ale když to jako vyprskne, tak všechno lítá. On je vlastně tohle jako každý dobrý seriál se věnuje tomu záporákovi opravdu do hloubky. Jakože je to v podstatě jako jeden z protagonistů, až se dá říct. Nebo ne, blbost, jeden z hrdinů, on je antagonista, ale hrdina. Mm-hmm. Takže vlastně víme, proč dělá to, co dělá, víme, že má jeho motivace je zvráceně dobrá, jak to jako má být, asi prostě snaží se pomoct těm lidem, když tou kriminální cestou, protože nic jiného nezná. A tak je to zajímavý, no. Rozhodně je to jeden z důvodů, proč je ten seriál tak kvalitní, řekněme. Jo, ještě vlastně je to jedna vsuvka, že vlastně jeho motivace je i osobní, což mě už trošku štve ve všech těch superhrdinských filmech, že záporák je vždycky ten, který prostě řekne lidstvo je nákaza a já jsem váš doktor. Jakože prostě takový to jako to metafilozofický, jakože no je na čase prostě mít jenom to jedno dítě, pojďme si utahovat opasky, anebo prostě jako vymažeme půlku vesmíru a budeme si žít v klidu dál a žrát a tak bude to super. No, ale tady to je prostě člověk, který prostě má vlastní tužby a vlastně jako a je to prostě sobec, že většina lidí prostě má nějaký, že jo, své prostě záliby a tak, což jako tomu dodává na vlastně v prostředí toho, co se teďka natáčí, tak docela svěží přístup a konečně jako normální záporák. Tak. On vlastně jeden z ikonických záběrů tohoto seriálu, který rádi opakujou, je prostě Wilson Fisk si dělá vajíčka k snídani. S krásnou hudbou prostě nádherně natočený, artistický, fakt jako bezva. Pak samozřejmě se to hezky kontrastuje s tím, když je naštvaný a vyhodí celý ten obrovský stůl prostě. No, tak to bylo taky v Dexterovi, že jo, pak, jak si dělal ty vajíčka. To takový hezký úvodní titulky, že on dělá všechny ty obyčejné věci a je jako každý z nás, čistí si zuby ráno a pak večer jde někoho zabít. Takže jo, to je dobrý takový troup. Líbilo se mi to tehdy a líbí se mi to i tady. Dobrý kontrast. To je asi k hlavním postavám. Ono se tam vystřídá jich jako spousta dalších, ale to asi nemá smysl jít do hloubky. Tak. Asi ne. Je něco, co byste chtěli zmínit, nebo už jako můžeme postupně začít hodnotit? Hodnotit ty věci, co se nám na tom líbily? Ještě vlastně jakože to v druhé sérii je velice dobrý a důležitý crossover ještě s jiným komiksovým hrdinou, což je Punisher. Antihrdinou. Antihrdinou, ale opět vlastně tvůrci velice dobře udělali to, že zkombinovali ty dvě postavy, protože že Castle, tedy Punisher, který ho hraje John Bernthal, skvělej. Opět vlastně tady ten seriál, on probírá jakoby téma spravedlnosti, nebo jakou cenu má spravedlnost. A právě jako ten Castle si to jako bere do vlastních rukou a prostě
nedělá mu problém zabíjet lidi, což vlastně jako Daredevil nedokáže. Takže vlastně je to takový jeden pěkný temný protipol k Mattu Murdockovi. Ale k němu asi už víc radši říkat nebudem, že tam je spousta spoilerů a spíš jako podívejte se na to. Tak to rozhodně souhlas. Tak já bych zase řekla k tomu jenom, že se mi strašně líbí práce s kamerou a vyzdvihla bych prostě to, že jako věc, kterou si z Daredevila pamatuju nejvíc, jsou prostě ty jako vizuální obrazy, které ti ten seriál nabízí a hrozně se mi líbí ta scéna v té chodbě. Jestli víte, to je jenom, když si hodíte do Google prostě Daredevil hallway scene, tak úplně to najde přesně to, co chcete. A to je prostě úplně úžasné, to ukazuju všem. A potom takový to vyobrazení toho, jak ten Matt vidí, když nevidí. To mně přišlo strašně krásně udělaný. Úplně mi to zprostředkovalo prostě ten dojem, že jsem se do toho dokázala tak vcítit. Takže bych jako to ještě pochválila za tohle. A řekla bych, že to je podle mě co je něco, co je na tom trošku jako zajímavější, unikátnější a velmi pozitivní. To je vlastně geniální, jak tohle to se provazuje s tím tématem toho seriálu, že vlastně to jeho způsob té vize připomíná peklo prostě, takže on je konstantně v pekle. To je jako super. No, možná proto se říká mu Daredevil. No, to je. Takhle, to je nejlepší, když ty věci všechny spolu jako takhle souvisí a nevíš tam ty souvislosti. To je fakt jako krásně udělaný. Jo. Já už jsem zmínil to, že vlastně Daredevil z každého fightu odchází zmácený, což si myslím, že je super. Myslím si, že to hodně chybí. V některých vyobrazeních, že prostě ten hrdina tím nějak jako trpí. A je to trošku kritika těch superhrdinských schopností, kdy jako každý prostě dostane z té loterie, tady máš nezničitelnost, tady máš super sílu, jo, můžeš se mlátit. Thanos má prostě ten balíček, že jo, tam je strašně big deal, když mu jako vyteče kapka krve, nebo když Hulkovi vyrazíš zub, ale jo no, to je něco, co můžeš udělat jednou. Tady prostě Daredevil na sebe celou tu řadu prostě navazuje další a další zranění, všechno se mu rozpadá pod rukama a pak snad jakoby na konci dosáhne nějakého vítězství, ale zase za nějakou cenu, což je úplně jako, to je to, kde ten žánr je nejlepší. A je to, co dělá Worm teda, abych to zase dovedl tam, dneska bude prostě spousta Wormů, protože jsem tím dost unešenej. Ano, to už si několik let a ještě to nepřešlo. Fascinující. Pořád to vychází, že jo, teďka skončí Ward, což je druhý díl. A jo, to bych si mohla přečíst. To si přečti. Až někdy budu mít 2 měsíce volno, tak si to přečtu. To je plný super schopnosti, jako má Daredevil právě, ty enhanced smysly, kognitivní věci. No, OK. Ale to jsme asi ještě daleko, ale každopádně ten další věc je to, že je to vlastně dost originální set schopností, no, proti všemu jinému, co vidíš. Čili z tohohle důvodu. A rozhodně není OP ten Daredevil, fakt ne. A ten seriál se v tom vyžívá doslova. Tím bych souhlasila. Je teda vlastně jedna věc, jak převrací nějak tu konstrukci. Třeba to bylo v době, kdy jako začínala i Arrow a tak a prostě byly všude ty zápletky. Kdo je náš velký záporák, náš velký záporák. A každou sérii v 9. řadě Revealem. Protože tak to prostě, 9. epizodě Revealem, protože tak to prostě musíme udělat před těma Vánocema přesně. Tak Daredevil na konci první epizody ti ukáže všechny ty záporáky, který ten Daredevil bude celou tu řadu prostě konfrontovat, až se dostane k tomu hlavnímu Fiskovi nakonec. A jako ten způsob konstrukce strašně moc oceňuju, protože to úplně vybočilo ze všeho, co kdy bylo. A to, jestli se ti líbilo tohle, tak se ti bude líbit teď film, co je v kinech. Knives Out. Já jsem na tom teď byla a to je to Jo, tam bylo dobré. To bylo dobrý, protože tam to je jako detektivka a to jenom tady dám takový plak něčeho, co mi nedává žádný peníze, že tam je detektivka a má to být o tom, kdo jako zabil toho člověka a ty se prostě dovíš během třeba prvních 10 minut, kdo ho reálně zabil a jako ty stakes se úplně změní na úplně něco jiného a ty si říkáš, ale ne, teď jde o tohle, ale pak se to zase úplně změní za 15 minut a pořád tam jde o něco jiného a úplně ti to jako převrací všechny očekávání a skončí to, jako je to fakt chytrý, takže doporučuju. To je super. Je to skvělé, to bude určitě bavit, Pavle. Takže běžte na to. Film, no, ale tak někdy. Každopádně, Daredevil, co ještě máte k vychalání nebo ke kritice? Já bych navázal na tebe a naprosto souhlasím s tím, že jak si srovnával třeba s Arrowem nebo jinýma prostě jakože ten big reveal, jakože prostě tady teďko máte prostě záporáka, ale my vlastně o něm nic nevíme, o jeho motivacích. On není postava, ale rekvizita.
A tady prostě v Daredevilovi a třeba v těch Knives Out, tam taky přesně prostě víš motivaci každou z těch postav a musíš ji vědět právě u protagonisty, ale i u antagonisty. A nesmíš se na to zapomínat a díky tomu to vlastně funguje a tebe to baví se na to dívat. Což jako tady ten seriál vlastně jako dokázal. Se mi zdá teda, nebo rozhodně jako z těch komiksáren je jeden z nejlepších, co podle mě ta vznikl v posledních letech. Kde teda další vlastně dobrá stránka je, že tady nejde pro změnu o zničení světa, aspoň ne v té první řadě. Taky dobrý, že je to vlastně jako hodně osobní, je to hodně osobní fight mezi Mattem a Fiskem. Rozhodně se to v něj změní. Ještě nějakým způsobem to, myslím, že jsem to už taky někde zmiňoval v nějakém dřívějším našem podcastu, že to vlastně docela kopíruje od Josepha Campbella Hero's Journey, vlastně jako cestu hrdiny, že to má i toho mentora, má prostě jako má své pomocníky, svýho záporáka, ale vlastně, že jde o tu cestu a vývoj té postavy, že vlastně ten Matt Murdock má docela dobrý a masivní oblouk změny svého charakteru. Což teda u Arrow se říct nedá ani jako u těch odfláklejších seriálů, který nejsou od Netflixu. Jo a ještě tak Netflixu, že jsem si uvědomil, že obrovská výhoda Netflixu je, že nemají zafixovanou stopáž. Teďkom se tady dívám, že vlastně jakoby stopáž je 46 až 61 pro Daredevila. Vlastně, že vlastně, když nemají vysílací čas přesně, že to prostě jakoby hodí všechno, tak vlastně, když potřebují nějaký díl udělat delší, prostě jakoby rozvíjet díl tu zápletku, tak udělají delší. A když ne, tak ho udělají kratší. Což je podle mě jako obrovská výhoda při vyprávění. Souhlas. A zároveň obrovská nevýhoda u těch seriálů jako od Foxu a tak, který prostě musí mít těch 40 minut. Takže se na to potom už nedá dívat po 5. sérii většinou. Jako je pravda, že i u toho Netflixu těch 13 epizod je možná až skoro moc. A oni se vlastně taky přesouvají k tomu 8 epizodnímu modelu, viz Zaklínač. Což je asi jako dobře. Ale spousta věcí teď má 8 epizod. I ta minisérie, co byla teď na Hulu, co se jmenuje Hledání Aljašky, tak má taky 8. Jako lidi chtějí trošku kratší série, podle mě. Ale mě už se jako trošku zvykli asi na quality, not quantity. Jako podle mě to i nastalo trošku Netflix, ale to je vlastně to heslo, že těch britských vývojářů seriálu vždycky. Quality, not quantity, proto mají 6dílní série. No jo, nebo Sherlocka. Sherlock. To už skončilo? Titlové místo pro kozíze, jo? Jo, já doufám, že jo. Jako nechávají se otevření vrátka pro sérii 5, ale to se asi nikdy nestane. Tak to je zajímavá kozízová reakce. Bychom si taky někdy mohli promluvit. No my jsme do toho byli úplně blázni tehdy, ale pak už nás to... Já taky, ale pokud vyjde 5. série, tak doufám, že ještě furt vedle sebe běží, ale jenom zestárli o 5 let. To končí tím, že vedle sebe běží? Jo, přesně, že běží do mlhy prostě a zpomaleně. Run away, my boys. Jo, ano, ten konec byl divnej. Ale to je jedno. Nejsme tady od Sherlocka. Omlouvám se, jsem ho sem zatáhl vůbec. Ale kozízová reakce byla zajímavá. Ještě vypíchnu soundtrack, je skvělej. Intro. Já jsem tak rád, že udělali to intro. A to je jako hodně dobrý intro. Všechno jako krev stejkající po New Yorku. Tam prostě kostel. Vlastně. To máš... Ta socha té spravedlnosti. No právě, ta je nejdůležitější, že vlastně ta je skrvavená, ta spravedlnost. To je jakoby hlavní tam message toho seriálu. Tak. Je to tak. No a samozřejmě ještě to, že ten seriál se věnuje nejen toho superhrdinování, ale i těm zápletkám v té soudní síni. Každý vlastně řadě je minimálně jedna prostě velká událost v tom soudu, kde jako můžou Matt a Foggy dělat tu svoji věc. A taky to tomu přidává, no. Kde vlastně Arrow, kde je pak Oliver Queen jako starosta města, tak je pořád o tom, že tam běhá jako idiot s lukem, že jo. To jsem už neviděla a zní to hrozně, takže... Ano, jo. To je asi všechno, co mě napadá. Nespoilerově, tak. Já bych si možná dovolil jenom menší kritiku, ale to je prostě to se asi u seriálu nedá vyvarovat, ale prostě nějaký vedlejší role jsou trošinku slabějc obsazený, nevím, třeba jako to, co měla být Elektra, tam mě strašně vysírala, ta herečka.
To je prostě jako pěkná tvářička, ale jako moc toho neuhrála. Ten co hrál Bullseye ve třetí sérii, se mi taky moc nelíbil. Ten byl takovej docela, nevím, generický, nevím. Prostě neměl moc velký rozsah. Oproti Kingpinovi, prostě oproti Donofriovi, jakoby to je o level níž a vlastně to strašně bije do očí, že ty hlavní role jsou dobře obsazený, jako všechny 4 hlavní role jsou skvěle obsazený, Bernd Hall jako Castle byl skvělej, ale potom jako už ty další tak nějak jako kdyby já vím, že na to a samozřejmě nejsou peníze, že jo, jako každý prostě minirole prostě obsadit prostě hvězdu anebo schopného herce, ale schazovalo to pro mě docela dost teda. Tady tom seriálu možná obzvlášť. To s tím Bullseyeem konkrétně mě jako dovádí k nějakým bodu, který mě docela štve od dnešní konvenci, a je to, že prostě do seriálu musí mít každá postava svoji origin story. A ta třetí řada je origin story téhle postavy, takže tam jsme neviděli tu postavu, tam jsme viděli vývoj té postavy, aby se stala tím, co má být. Čili i ten herec se musel chovat tak, aby to mohl opravdu rozbalit jenom v té další řadě, která už se teda nikdy nestane, protože Disney jsou zrůdy. Nebo Netflix, nevím, kdo byl na vině v tomhle případě. Okay. A z jakého důvodu to teda zrušili? Jakože byl málo sledovaný, nebo? No to právě ne. Věc je ta, že Netflix chtěl nový deal s Disney, nebo Disney chtěl nový deal s Netflixem a oni si prostě řekli o víc peněz a to jim nechtěli dát, takže se na ně vykašlali. A nevím, která strana se vykašlala na kterou, může to být jako obousměrný takhle. Ale každopádně ta licence jim končí za rok, takže tam můžeme očekávat, že se s těmi postavami něco stane a třeba to nějak obnoví Disney jako takový. Těžko říct. Je fair. S tím, že i jako ten Charlie Cox měl prostě smlouvu, že se musí objevit ve filmu, kdyby to po něm chtěli v nějakém bodě, což jako všichni doufali, že to po něm chtít budou a možná to v nějakém bodě stane, to by bylo zajímavý. Ale zatím ticho, no. Teďka v podstatě Marvel se seká úplně všechny svoje seriály, co nejsou na Disney, takže taková očista. Chápu. Kde je vlastně sranda, že Agents of S.H.I.E.L.D., což byl první Marvel seriál, bude zároveň i poslední Marvel seriál. To je hezký. Je to hezký, no. Zároveň nejlepší Marvel seriál. Am I right? Dobře. Jessica Jones. Anyway, to je moje kritika současných trendů. A jestli teda můžem, tak hodnocení? Finální verdikt? Pojďme na to. Já bych chtěla hodnotit pak poslední. Poslední? Tak říct začneme, teďka vidím v Audacity, jsem mluvil děsně dlouho. Takže hodnocení. No, já možná jako trošku přestřelím, ale mě ten seriál hodně bavil a nevadily mi ani, jak jsi zmiňoval, třeba nějaký jako vycpávkový díly, že já je mám vlastně docela rád, když jsou dobře zvládnutý, tak většinou vycpávkový díly, které jako fungují tak jako sami pro sebe, tak bývají vůbec nejlepší v rámci toho seriálu. Třeba jako Breaking Bad nebo u jiných. Jediné, co mě tam jako štvalo, bylo občas to obsazení a jak jsme se bavili o těch origin story trošku, ale velice oceňuji kaskaderskou práci, kameru a tu snahu vlastně ukázat trošku naturalisticky hrdinu, že prostě jako když dáš prostě 3krát uhodíš pěstí, tak prostě jako je to jako kdyby si prostě zaběhl jako 100 metrovku. Jako ten člověk prostě je udýchaný, unavuje se a je to prostě strašný závol, že fyzicky. Takže oceňuji i toto a vlastně docela oceňuji i to, že je to Netflix a jemu nedělá problém, že jako dělat erkový věci tvrdě, takže vlastně, že se tady nenadává. Vlastně že to není třeba. Vlastně není tam žádný fuck, cunt. To je pravda. Což mě docela překvapilo a zároveň i docela milé, že jakoby ten seriál je dostatečně krvavej a vlastně nikdy to nebylo třeba vyloženě si tam zafakovat. Takže to vlastně docela oceňuji. Takže já bych tomu tedy dal vřelých 85. 85. Já ten seriál mám rád. Říkám po Agents of S.H.I.E.L.D. můj druhý nejlepší superhrdinský seriál. A asi teda budu bodovat vejš než Kozís. Mně se strašně líbí Wilson Fisk a Matt Murdock, jako ten jejich dualismus a to, jak je to zahradí. Oni jsou oba jako geniusové prostě. To je, ano, řekl jsem schválně geniusové. Geniové. Ale i to jako, že ten člověk musí hrát slepýho člověka, který má jiný smysly a nějak jako to udělat realisticky,
tak si myslím, že je to zvládnutý dost perfektně. Ta první řada je docela masterpiece v tomhle tom. Každá epizoda má dobře napsaný scénář, když jsou tam flashbacky, tak jsou perfektně provázaný s tím, co se děje v současnosti, i v malých, i jako ve velkých věcech. A přijde mi, že tam málo té výplně. Předtím jsem to možná přestřelil trošku, protože jsou seriály, které jsou v tom daleko horší. Tady je to jako jenom OK. Museli jsme mít ten 15-minutový útěk z vězení, no možná. Ta zápletka je taky dobrá, je to něco jiného než ty velký superhrdinský bombastický filmy, je to prostě souboj jednoho člověka proti celému kriminálnímu podsvětí a prostě kdo mu jako nemůže fandit v té situaci. A Charlie Cox je sympatický as hell. To je. Charismatický. A já tomu teda dám, tady vidím Orphan Black na 92%, tak to asi jako sedí. 92% pro Daredevil za mě. Zajímavý. No dobře, tak se na to pojďme podívat. Já tak koukám na své předchozí hodnocení a já teda, mě ten seriál osobně moc nezaujal, ale možná to bude jakoby věkem, ve kterým jsem se na něj dívala. Takže pokud jsme se na to dívali v roce 2015, tak jsem byla v útlém věku pouhých 20 let. Oh, come on. Nemohla jsem to úplně pochopit. Pavel mě to pustil moc brzo. To je obvyklá výmluva, tady nefunguje. No, nebudu to protahovat. Mně se to zase tolik nelíbilo. Dala bych tomu 80%. Tím pádem ten seriál padá na 86% v průměru, což ho dává za Ricka a Mortyho a Bojacka Horsemana, ale před Dextera, první a čtvrtou řadu. Jo, tak aspoň, že tak. Já bych chtěla řekla, že je to lepší než Rick and Morty, mohla jsem tomu dát trochu víc, ale to nevadí. Dala jsi tomu o procento víc, no. Jakoby víc než jsem tomu dala. Vlastně. Tak jo, spoilery. Když jsem tady mluvil o těch firech, tak jsem pořád myslel o tom útěku z vězení ve třetí řadě. Pro Marušku. On, Matt Murdock jde navštívit někoho do vězení, aby získal nějaké informace o Wilsonu Fiskovi a ten doktor, co tam je, ho jde paralyzovat nějakou injekcí prostě a tam začíná jeden záběr, který se tahne asi 15 minut prostě a Matt se probíjí přes stovky kriminálníků a bachařů v tom vězení ven v jednom záběru celý. Jo, tam lidi umírají, všechno tam vybuchuje, prostě je to úplně šílený. OK, to zní wow, zajímavě, to bych chtěla vidět. Jako ten záběr se mi docela líbil, ale bylo to možná jako o krok díl, než to mělo být. Ale pořád dost fantastický. Ale my v tom záběru zjistí, že vlastně Fisk ovládá úplně všechno zase. A končí to tím, že Matt paralizovaný ho navezou v autě do Hudsonu. Takže už není v Hell's Kitchen. What? Jako do řeky, aha. Do řeky, ano. Jo, přesně. Já jsem si teď nemohla spojit, že Hudson není čtvrť. Tak to je zároveň jako dobrý moment, ale zase možná z něj těžili až moc. Ale nevím, co se o tom myslel Kozíc tehdy. Super. Ale mně se prostě strašně líbí jako ty dlouhý záběry. A mně se útěk z věznice hrozně líbil, že vlastně jako tam byl, že ten zvrat toho, že najednou jsou všichni proti němu a vlastně bojuje jak se zločincema, tak i s bachařema a vlastně se bachaře a zločinci tam spojí dohromady, aby prostě sejmuli jednoho člověka. Jako v tom takový docela pěkný jako takový symbol. Jako nějaký tý prodejnosti a vlastně jako co to tedy obnáší být jako zločincem nebo zloduchem, tak spíš zloduchem. A mně se jako všechny tady ty sekvence, které byly ty jednozáběrové na té chodbě a víc jich teda bylo, že jo? Tak se mi hrozně líbily. Asi ta nejméně, co se mi líbila soubojovka, byla, kdy tam byla ta Elektra, jak byla v tom kokonu. Tak jak se mátil s těma ninjama. Jasně. V nějakém tom skladišti či co. No a to se mi teda vůbec nelíbilo. Že tam najednou ta kamera byla úplně jinak rozpohybovaná, spíš na kolejích mi to přišlo, jako jsme se dívali na plošinovku na hru. Že to bylo jako kdyby z boku a všechno se to děje a nebylo to úplně zvládnutý a moc se mi to nelíbilo. Jako, jak jsem třeba kydal na Bullseye, tak vlastně jako ty souboje s ním byly podle mě super. To byl tak super nápad. To bylo jeho super schopnost je, že dobře hází věci. Jo, přesně. Víš co, to je takový ten zvrácený americký sen. Prostě tvůj syn musí umět dobře házet prostě baseballový míček. A tě na něho otec hrdej. Headshot baseballovým míčkem. Jo, a on tam prostě zabíjel lidi baseballovým míčkem. To bylo super. Jo, to bylo super. A v té kanceláři to byla skvělá scéna, podle mě. Akorát furt s tím hercem mám problém, teda. No vlastně, no. Šílený. Náhodou, hele. Myslím, že by se s tou jako zasmála, aspoň minimálně. No okej, dobře, tak protože to bylo zároveň přes čáru, ale zároveň jako super, prostě máš to tyjo, hustý.
Jo, a hlavně by si měla úplně stejnou tu reakci vlastně jako Daredevil, ne? Že prostě on, tyjo, nějaký prostě trapák, jako prostě najednou, to mi skoro přelomil hnátu a prostě co se děje? A dostávám na prdel od míčku. Zní to teda všechno fascinující, děcka. Nebudu vám hát. Hned se jdu na to vrhnout. A taky úplně skvělý moment, asi úplně nejlepší, když prostě jen Punisher, jakoby je tam ten soud s ním a jako vypadá to, že to vyhrajou a teďka prostě tam vidíš, jak mu někdo šeptá do ucha, on začne řvát, jsem vinen prostě, zavřete mě, jo, udělal jsem to rád, jsem je všechny zabil. A tak jako si říkáš, co se to děje, prostě jsi s ním postav, jde do toho vězení a tam najednou vidíš toho tlustého chlápka, co nám posiluje a teďka je to Wilson Fisk a jako ten člověk je neuvěřitelný. To bylo asi nejlepší reveal toho seriálu. Jo a ještě vlastně, když navážeme, že Matt Murdock se dostává z vězení a to Castle se do něho dostává, vlastně dostane za úkol, aby někoho zabil, že jo? To je vlastně taky ten protiklad, že vlastně Matt Murdock se snaží nikoho nezabít, ale zachránit si vlastní život a naopak jakoby skoro totožná scéna, nebo jako hodně podobná, ale sice jako taky jenom na chodbě, ale prostě jakože tam všechny prostě porube a je vidět jakoby ten styl jakoby jednání a vlastně i názor, jako skrz turvačku se vyjadřuje jakoby názor a postavení té postavy jakoby vůči té spravedlnosti. A ještě tam mě vlastně napadá, že je docela příznačný ty chodby, že vlastně sice jakoby on to pomáhá i při choreografii, to točit prostě v chodbě, ale vlastně když máš jakoby tu linearitu, že vlastně jakoby tím se podle mě trošku i jako po formální stránce vlastně opakuje důraz na tu jako spravedlnost, jako buď ano nebo ne, prostě máš jen vlastně dvě možnosti, víceméně, stejně jako ty postavy vždycky. Tak myslím, že jakoby i ta chodbovost, ta linearita vlastně, že je použitá docela dobře. Chodbovost. A to už je hodně meta, no, ale... Chodbovost. A oni vlastně i hezky zvládnuli, jako když jsou ty flashbacky o tom, kdy se jako Matt a Foggy seznámili, ten joke s tím avocados at law, takový jako roztomilý, že i tyhle ty momenty ten seriál prostě jako zvládnul dobře. Že jakoby ten vztah těch postav mu dokonale rozumíš a víš. A za mě teda já oceňuji, že netlačili na pilu, nebo jako u všech těch marveláckých, že prostě že jakoby ten universe, že prostě musí neustále citovat a že tady sice párkrát citovali, ale prostě nebylo to, furt jako funguje jako vlastní vesmír, jako ten Daredevil, tak nějak. Což mi přišlo taky osvěžující vlastně. No tak po internetu kuluje to mím, že vlastně jak Spidermana to vyhlásil jeho tajnou identitu, spoiler, že potřebuje právníka, že by to měl být Daredevil právě, a kdyby se ho stalo, tak by to bylo super. To byl dobrý crossover. Tak kežby. Třeba jednou. A teď vlastně na Halloween zase jaká úplná blbá odbočka, ale Charlie Cox je velký kámoš s Tomem Hiddlestem, takže oni šli na Halloweena za své postavy jako prohozený navzájem. Takže tam byl Loki v kostýmu Daredevila a Daredevil v kostýmu Lokiho. A jako autentický kostýmy. docela legrační. Jakože ve třetí řadě se mi trošku nelíbilo, abych zase šel do negativa, že se tam docela opakuje ta zápletka z té jedničky. Ty se nějakým způsobem zase dostane na vrchol, ale Daredevil ho skoro sejme v soudu, ale zjistí se, že Fisk je všechny podplatil, což je prvek, co se opakovalo, jsem doufal, jako, že neudělají, ale asi neměli jinou možnost. A že Daredevil si pak si musel zase rozdat pěstma prostě. A se to končí tím, že Fisk jde do kriminálu. Ale tentokrát je jeho manželka. Jo, ale jde tam jako kvůli té manželce, že jo? Nebo jo, to je pravda. Kvůli té lásce, jakože je to furt jako věrný tomu, že i v těch komiksech, já jsem je teda nečetl, ale i v tom Spider-Manu, tom animovaném, tom úžasném z loňska předloňska. Spider-Verse. No. Tak právě i tam, že jakoby to ctili, že prostě jakoby to je prostě postava jako furt jako člověk, který prostě pro tu lásku udělá vlastně cokoliv. Vlastně, že jí půjde přes ty mrtvoly a vlastně, že se to ctí i tady, sice to udělali dvakrát vlastně prakticky, ale jako v té třetí to, jako by to dovedli ještě, tak myslím, ještě víc, že prostě jakože, jo, nakonec to teda vzdám. Já sice jsem úplně na vrcholu a vlastně on by mohl vyhrát, ale jakože se vlastně vzdá nakonec, že ho nejsou schopní porazit. On je vlastně neporažen. On sám se vlastně vzdá. Což mi přišlo docela jako právě dobrý. Já mám dobrou věc, kterou to můžu zavřít. Máte ještě něco, co k tomuhle říct? Spoilerově? Nechám ti to klidně zavřít. Asi dobrý. Jo, jenom prostě mě štve Elektra, jo. Prostě, nevím, kino jít do kokonu, ona se potom vyklube, jo, a prostě, jo, ať bude nějaká super mocná, nejspíš zlá, jo, super. Jako kdyby by to aspoň trošku dovysvětlili, ale ne. A tak to je problém spíš těch The Defenders, no. A to je jiný zase šálek kávy.
No. Každopádně, jedna věc, kterou jsem si uvědomil strašně jako až post fakt, když jsem se díval na ten trailer, tak vlastně ty si dozvíš, že Fiskovi se říká Kingpin až někde v půlce třetí řady. Ale když v první řadě ten novinář má tam tu zeď prostě s tím červeným provázkem, že jo, všechno spojený, tak nahoře má kartu krále, karetního balíčku, která je přišpendlená k té nástěnce. Takže je to prostě Kingpin. Aha. Já si říkám, že to je geniální úplně. Tak to je easter egg. Jo, to je easter egg, jak blázen, ale. Takže to je můj fun fact nakonec. Překonej to, Segra. Můj fun fact byl ten, že když Charlie Cox šel na konkurs, tak nevěděl, že Daredevil je slepý. Jo, to je pravda. Ale prej jo. Psali to na IMDb ve Fan Trivia. Jo, to byl nějaký gif z toho Colberta, nebo tak, kde to řeší. Kam, to si mohl aspoň tohle zjistit, jako. Jo, no. Ne, on jako ty komiksy přečet samozřejmě až po tom, co ho nakastili, že jo. To investovat tolik času předtím. Pojďme teda na tu část, kdy vylosujeme nový seriál. Připomínám, že i vy, naši diváci, můžete přidat další seriál do Osudí, stejně jako se již stalo se seriálem Good Girls. OK, takže kdo chce přidat jaký seriál? Máme tam teda Walking Dead, Black Sails, Chernobyl, Podfukáře, Good Girls, The Office, americkou verzi a Dollhouse. Mně napadlo to, že když jsme se dneska bavili už o ukončeném seriálu, tak vlastně teď před chvilkou skončil Mr. Robot. A to možná jako docela rád, možná jako to udělal třeba jakoby reprízu, protože jsme o tom vlastně už jeli, že jo? Jo, to je pravda, ale to jsem chtěl říct na konci. Řekneme to na konci tady. To nemá asi smysl dělat celou hodinu o tom. No, ale jinak bych to dal Černobylu ještě. Jedno. Dobře. Musím udělat ten Černobyl, než na něj zapomenu, jak to tam bylo. Já dávám Body Office. Tak, já na vás hodím nový seriál, protože život je krátký, jak ukázala tato epizoda s Kozí zem. Já už jsem se bál, že nikdy jako to nebudeme pokračovat skoro. Ne. Naštěstí teda, jo. Za což vám děkuji. Díky. Tohle je seriál, který nikdo neviděl, Segra už mě slyšela ho trochu vychvalovat asi. Ale ne. A je to 12 Monkeys a myslím si, že by se vám to líbilo. Já jsem zkoušel první díl a to mě teda jako vůbec nechytlo. Že ten film miluju, jakoby od Guillerma, ale... No tak ten seriál je docela jiná bestie, ale musíš se dostat na konec druhé řady asi? Jesus, ne, ale počkej, tam těm lidem řekli, že je zruší, ale dají jim 3. a 4. řadu. Takže oni se rozhodli, že udělají úplně jako nejšílenější věci, co by jako neprošlo nikde jinde. Takže kdybys to byl schopný překousnout, jo, tak myslím si, že je tam něco, co bys možná dovedl ocenit. A možná si budeš myslet, že je to blbost, ten už to v případě se omlouvám. Tak, každopádně to bude mít 3, jo, to si nepředpokládám, že bychom to hodili dneska. Takže hážeme 95 stěnou kostkou. Jsme skoro dolezli ke 100. Hodili jsme 58. Příští seriál je The Office. Americký. Ano. Ale zase je dobrý, že ti stačí si pustit fakt pár epizod, abys přesně věděl, o co tam jde. První série Officeu se strašně snaží kopírovat britskou a má jenom 6 dílů a až v té druhé sérii začnou psát vlastní věci, takže je potřeba se podívat třeba na něco z druhé série. Ale jako dohromady to je prostě tak 10 dílů, nebo stačí prostě pár dílů z první a pak pár dílů z druhý. A pokud to bude bavit, tak zbytek seriálu. Zbytek seriálu nebo jako skončit někde v tak 5. Ve 4. řadě, no. Než to začne být jako divný trošku, ale pořád jako asi dobrý. Já veskrze mám z toho pozitivní dojem z toho seriálu. Konečně. Takže vzvat, tohle to nás čeká příště. A teď je tedy čas si říct, na co jsme se koukali. To bychom jinak doporučili. Asi načněj Mistra Robota Kozíc, nemáme na výběr. Budeme to asi těžce spoilovat, ale jestli jste dokoukali až ten, tak prosím přeskočte. Nebo nám věřte, že je to blbost a nechcete se na to koukat. Což doufám, že je náš verdikt. No, já jsem to neviděla nic po první sérii, takže pomluvte vy. No mě to vlastně docela na to, že jsem byl přesvědčený, že z toho stavu, do kterého to dovedli před 3 dílama před úplným koncem, takže se z toho nedá vybruslit. A nakonec to vlastně zakončili důstojně. Jediný, co celá ta linka s tím čínským premiérem absolutně nedává teda smysl a absolutně jako netuším teda, co to jako mělo teda jako znamenat, protože jediný, co by dávalo jako smysl, jako vysvětlení, že je taky jakoby imaginární, ale byl prostě, ale byl reálnej, takže jako to nemohli udělat. Jako, bál jsem se, že něco takového udělají.
Ale už neměli tam prostě co už vytáhnout v tu chvíli. No, ale nevím, jako... A vytáhli přesto. No, to hodně zabili, no, to jako s tím čínským, no, to jakože, to byla docela zajímavá postava, tak takovej, no, byl to Magor, no, a tečka. No, je to zajímavý, Kozís, ty seš na ten seriál mi přijde jasně schovývavej. Mně právě kvůli tomuhle si myslím, že ten seriál nedostal jako listnímu slovu a že všechno, jakoby, co se snažil stavět, že jako bral tvoji důvěru, že fakt směřuje k něčemu zajímavému, že to tam jakoby nebylo vůbec nakonec. Že z toho udělali obrovský fake out a najednou ty jako velkomyslný prostě poselství, které měly být nějak o světě a o tom, jak je se vlastně změnili na seriál o interním životě jednoho člověka. Ale jako když to bereš tak jako, že to v hlavě každýho nás vlastně je další vesmír, tak vlastně jako proč ne? Jo, ale není to, co inzerovali. Já chtěl thrillerové chování. Jo, udělali z toho úplně něco jiného, ale jak říkám, jako oproti tomu, do jakých bažin se ten seriál dostal, tak vlastně z toho ještě vybruslili docela jako obstojně teda. No ještě za jakou cenu? Oni každý epizodě zabili nějakou postavu. Místo toho, aby jakkoliv vyřešili její zápletku nebo tomu dali nějaký konec, tak je prostě všechny vyvraždili. To byl můj dojem z toho. Prostě tady jsme se zavrtali do obrovských potíží, nabídli jsme divákům něco a pojďme teda se z toho dostat s tou snadnou cestou, kdy dáme epizodu, co se věnuje téhle postavě, zabijeme jí. Tu postavu vlastně můžeme zabít hnedka na začátku první epizody, to je skvělý nápad, ne? Prostě twist, že jo, to nikdo nebude čekat. No. Takže asi tak. Jako ve mně ten konec pohřbil veškerou naději, že to jako mohl být dobrý seriál. No. Bych mu teďka dal ještě méně než těch 51%. Tak 49 třeba. Wow. Ale jako měl to dobrý momenty, měl to dobře vykonstruovaný momenty. Ta epizoda, kde se neřeklo jediný slovo, byla rozhodně jako dobře. Je to dobře jako udělaný, ale ten smysl zatím úplně jsem neviděl, no. To bylo jako ponoření do hlubin myšlenek sama Esmaila, nového tvůrce Battlestar Galactiky, chce se mi zvracet. Počkej, on vlastně byl nová Battlestar, že? Ano. Rebootují Battlestar a dali tam jako tohoto člověka. Jo. Ano. Aha. A úplně s novýma hercema? Asi jo. Já doufám, že... Oni jako ještě se nevyjádřili, jestli to bude reboot nebo v tom samém světě, ale... Já doufám, že udělají reboot a že Katie Sackhoff bude hrát Adamu. jako to předtím udělali, že Starbuck hrála ženská, i když ji předtím hrál chlap, tak teď by měli rebootnout, že Adama bude ženská. Bude to Katie Sackhoff. To by asi šlo, no. Jako kohokoliv, koho tam dostanou z těch původních herců, bude obrovská výhra. Když ještě vyhodí Esmaila a dostanou tam zpátky Rona Moora, tak to bude úplně díl. Ale ty by ses měl podívat na Blade Runnera původního, protože, oh boy. Já jsem si na to koukala a říkám, tohle je Battlestar. X. A tak. Mám toho novýho Blade. No tolik mistru Robotovi, no. Jo. Jsme narazili na Zaklínače, já si myslím, mně se to líbilo nakonec. Vím, že spousta lidí s ním má problémy v rámci adaptace a tak, ale mně se to líbilo. Já s tím mám problém v rámci adaptace, ale z toho hlediska, že občas se to drží až příliš věrně a občas to snaží jít svojí cestou a vždycky to tak nějak jako podivně prohodí a hlavně se to snažilo nalákat ty hráče těch her, který byli úžasný a je to hodně vidět, že je to takový napůl počítačová hra, no, je to takový levelový, Henry Cavill absolutně kopíruje prostě tu postavu, jako která, jak byla stvárněná i hlasem, i projevem prostě z té počítačové hry. Což je, myslím, že dobře. Lidičky, my nemáme v seznamu seriálu Parks and Recreation. Mně to tam nedalo. Víš se někdo Parks and Rec? Kozís? Jo, celý. Výborně. Mě miluju Parks and Rec. Kdy bude Parks and Rec? To jsem měla dát, doprčit. No nic. Ty dala jeho staršího bráchu, že jo? Jo no, vlastně. Pavlo, podívej se na Parks and Rec. Ty mě. A ty jsou podle mě ale lepší jak Office teda, nebo mně se líbí víc. Já mám radši... Tak jestli je to méně cringe než Office aspoň o trošku, tak to je rozhodně lepší. Já mám radši Leslie než Michaela teda, protože Leslie je úplně můj vzor v životě. To za to asi jistý. Taky se tam koukám, že jste ani jeden neviděl Young Sheldona. Nevím. Ne, na to se dívat nebudu. Nevím, jak můžete žít. No nic. Je to pro dnešek vše, děcka? No jestli ty si něco viděla, tak o tom taky můžeš promluvit. No, já viděla... pak obligátně plugnu Worm a můžu to použít. Já jsem nedávno viděla Parks and Rec. Okouzilo mě to. A koukala jsem se na Brooklyn Nine-Nine
asi od té doby... Jo! Od té doby, co jsme měli poslední podcast, tak jsem viděla celý Brooklyn Nine-Nine, myslím. Já jsem ho taky viděl celý. Ale neviděla jsem tu novou... A ten mě hrozně bavil. A dneska jsem viděla pár filmů. Byla jsem v kině na tom Knives Out, jmenuje to Na nože, česky, jděte na to, je to fakt dobrý a chytrý. Chceme jít do kina na Knives Out znovu, teda, protože jsem to neviděl. Pak chci ještě jít na Lighthouse, který... Jo, jsem slyšel, že super. S Robertem Pattinsonem a The Other Guy, který z toho jsou všichni taky hotoví. Ještě se chci... Willem Dafoe! Jo, Will Dafoe! Willem Dafoe! Willem Dafoe! Tak jsi se díval na Hemim, ne, Pavle? To je s Hemim, no. Jo. Ale z nějaký 7. série. No právě. Takže to je prý strašně dobrý, na to se chci podívat a ještě se plánuju kouknout na Parazita. A teď jsem zrovna nemocná, vzala jsem si sick day v práci poprvé a zítra si ho vezmu taky, protože mám šílený kašel. Takže dneska jsem stihla 3 filmy, ještě stihnu taky jeden a zítra taky nějaký další filmy. Takže pokud máte nějaký návrhy, tak to do mě sypte. Chtěla jsem se strašně... No jako Monkeys. Na Parazita se určitě podívej se na 1917, podívej se na Jojo Rabbit. Jo, to jsem slyšela, to je strašně kontroverzní na Facebooku teď. Všichni říkají, že jakákoliv komedie, ve které Adolf Hitler jakoby znevažuje holokaust. To mě... Jo, takže Charlie Chaplin, který paroduje jako diktátora, tak jako to je taky jako špatně. Určitě. Ať se jdou vycpat, ježiš. Určitě. I diktátoři si zaslouží klid. No, a tak fucking snowflakes. Jojo Rabbit chci vidět, ale protože tyhle ty filmy, jakoby, oni jsou už na třeba nevím, nový Tarantino a Ad Astra, to je všechno na Apple TV už daný, ale ty si to musíš prostě koupit, musíš zaplatit 80 korun, aby si to mohl podívat, aby si to mohl pustit jednou, anebo 330 korun, jestli to chceš jako koupit natrvalo. Tak říkám, jako kde to jsme, já jako platím za Apple TV subscription, ještě si musím koupit každý film zvlášť, jako. To je asi tak všechno, já bych mohla mluvit pořád o tom, co jsem viděla. Kozís, máš ještě něco? Myslím, že ne, teďkam jsem zmínil už poslední věci. Jo, hele, to vlastně z říše seriálu začal jsem koukat, už vyšly 4 díly, ještě jsem tam viděl ten 4. podle Kinga od HBO The Outsider. Něco jako Outlander? Co hodně trošku jiný, je to jako typický HBO, jako kdyby se setkal True Detective s nadpřirozeným. Tak. No, ale je to hodně podobně natáčený a tu atmosféru se snaží úplně vykrádají z True Detective. Ale zatím jako docela to ujde, ale nevím, no, má to takový až moc pomalý tempo na mě. Jako po prvním dílu, ten první den byl strašně nabušený, protože tam zavraždí a znásilní dítě, potom tam umře asi 5 postav a potom se to začne jako všechno řešit pomalu. No. Že je tam nějaká jako nadpřirozená postava, která ráda vraždí a zabíjí děti a jí je. No. To je hodně dark a bizarní. Jo. Když už jsme u dark a bizarní, čtěte webseriál Worm na parahumans.wordpress.com, kde jeden ze superhrdinů se jmenuje Egg a jeho superschopnost je, že jeho tělo je vajíčko. Má skořápku a uvnitř bílek a žloudek. What? A vždycky, když cítí silný emoce, tak ta skořápka praská. To chce. Kde to je? To? Kde? What? To je ve Wordu? Ty bláho. Ano. What? A to jsem si myslela, že ty schopnosti z toho prvního dílu byly bizár. Jako třeba... Nevidit si neviděla. Ten týpek, co strčil tu ruku do té podlahy a pak vylezla z podlahy jako něco jiného. Or something. Nebo ten týpek. A pak na sobě nosí různý kusy materiálu, aby tam mohl strkat ruce a vyndavat z jiných materiálů. A nebo to, co když zpívala, tak všichni dělali, co chtěla. To nebylo tak zábavný. Ale ten týpek s tou pravděpodobností, ten tě určitě bavil, že? Ne, to byla ta holčička vlastně. No jo, to vůbec skvělá. No nic, nebudem to spoilovat. No vlastně. Já jsem ještě chtěla říct, že poslouchám teď podcast. Takový jako... Záhada sestranského pivovaru. Poslouchám podcast s dračákem. Začíná to být dost dark, jako teď tam právě zabili člověka. Myslíš o hrdiný pirát Bedřich? Ano, Bedřich Dváňa. Prostě schodil na týpka koně, nebo co.
To nepochopila. Pak mu tam udělal. Týpka, kterýho se snažil zachránit, je na tom nejhorší. To bylo úplně šílený, no. Ale je to sranda. Doporučuju. Mají nějaký desítky stažení za měsíc, takže wow. Náhodou za leden má náš podcast už 213 stažení. A jako všechny dohromady. Všechno dohromady, ale i to je jako hodně. To je... Na to, že vyšly 2 nový epizody. Já jsem si myslela, že to poslouchám jenom já upřímně. Takže... Já taky. Je dobrý vědět, že... Ale není to tak, takže má to smysl, ano. Jsme rozjetý vlak, který se jen tak nezastaví a když naskočíte teď, tak to pak s námi povezete na výsluní. Možná i s 1000 stažení. Wow, možná jednou bude mít Dobrý, a to je 1000 skvělé stažení. místo, kde našim divákům říct, kde nás najdou, Maruško. Najdete nás na internetu. Umíte si to vyhledat, tak si to vyhledejte, ne? Žijeme v roce 2020. Google, nahrávky ovčí babičky. Hotovo. Můžete nás najít na různých místech. Naše podcasty můžete poslouchat na jakékoliv platformě, kterou používáte na podcast, takže například Spotify a ty další věci, které já nepoužívám, takže nevím, jak se jmenujou. Máme stránky, které se jmenují Apple Podcast, YouTube, Facebook, máme na Facebooku stránku Já jsem v tom špatná, převezmi to, mě to moc nejde dneska. Naše videostránka PS Pictures, kde najdete občas i věci z naší videotvorby. A jestli, Maruška, zmíněla si adresu toho blogu? pspictures.word Nahrávky ovčí babičky.wordpress.com Nahrávky ovčí babičky. Nemusíš to po mně opakovat. Wordpress.com Ale oni to dělají v podcastech. Budeme rádi za každý. Promiň, ale v podcastech, kdykoliv mají reklamu a mají třeba na Audible, tak oni vždycky řeknou, můžete jít na Audible a zadejte kód Office Ladies, to je třeba, co poslouchám. Takže, a oni říkají, and that's audible.com/Office Ladies a ještě to vyhlásku, aby to tam bylo několikrát. Takže N-A-H-R já nevím spolovat v češtině. Tak N-A-H-R-A-V-K-I-O-V-C-I B-A-B B-A-B, ty. C-K-Y-B-A-B Vrať si do první třídy. Já nevím. Tohle byl stupidní nápad, sakra. Budeme rádi za každý projev vaší přízně, ať je to subscribe button, like, nebo koment, nebo kliknutí na subscribe button. Nebo samozřejmě e-mail na naší adresu. Nebo můžete nám poslat i subscribe button. Pošlete nám klidně i poštovního holuba nebo kouřivé signály. Na adresu nahrávky ovčí babičková 2. To stačí. Stačí. A nebo unsubscribe. Že my sbíráme kliky. I to je action, za kterou můžeme dostat nějaký peníze v nějakým bodě. Každopádně vám děkujeme. Sociální podpora na internetu pro ty, co jsou hodně unsubscribed. A moji brilantní kolegové se s vámi rozloučí se slovy moudrosti. Kdybyste náhodou letěli do Číny, zkuste zvážit, jestli tam náhodou neletět. Jakože radši jako zůstat doma. Když už tam budete, tak si vemte roušku. A pak... Tohle bude strašně dated, až to vyjde jako posledního března třeba. Co ty víš, třeba nás koronavirus všechny zachvátí do té doby. Dneska psali na Brno Daily, že vyšetřují v kroměřížské nemocnici podezření na koronavirus. A v Uherském Hradišti. To je to samý podle mě. Takže to jsou moje slova moudrosti. Myjte si ruce. A pokud už poletíte do Číny, tak nelítejte z Corona Air. A nepijte pivo Corona. A vyhýbejte se v Číně Dark Army. A The Hand. Nashledanou. A plaťte korunama, ne koronama. A pozor na sluneční koronu. No nic.